Na výrobu domácího tekutého mýdla budeme potřebovat zbytky mýdel a 4 hrnky vody. Vodu převaříme v hrnci a necháme chvíli odstát. Poté do ní vmícháme najemno nastrouhané mýdlo. Necháme rozpustit a mělo by to začít housnout. Pokud ne, tak do ní můžeme přidat ještě mýdla. Nebo opačně. A teď vám pustím obrázky. Ujel mi vlak i poslední metro. Ještě jsem nebyl in a už jsem retro. Než jsem se z půlce vyloup v samce, co má všechno pod palcem. V den svý šance na poslední jamce zaspal jsem. Ujel mi vlak, tak už to chodí. Hlavu nevěším, pojedu lodí. Než si to hodit, spíš se hodím do pohody u vody. A počkám si, až retro zase přijde do módy. Jo, stále mě to baví sázet se s osudem, byť čas utíká víc, než je milo. Stále věřím, že země ještě něco bude, no jo, ale co když už bylo? Včera mi bylo málo, dneska je mi moc, jak se to stalo, nevím. Každopádně jsem zas blbým věku a jedu mimo trať. A říkám si tak, ať vždyť všechny mosty vedou bez tak postý cestu stejnou řeku. Včera mi bylo málo, dneska je mi moc, jak se to stalo, nevím. Každopádně jsem zas blbým věku a pluju proti proudu. Vstříc poslednímu soudu a jsem radši vám všem prosmích, než abych byl sobě k breku.